si myslím, že by stálo za to, aby se veřejnost víc zajímala, co se vlastně v těch neziskovkách děje, jakou práci oni dělají a o co vlastně v celé té záležitosti jde, aby se i víc uchránili ty organizace, které třeba oni znají a které chtějí podpořit. Máme otevřené občanské sdružení, které bylo založeno v roce 1998. Nabízíme sociální služby pro zdravotně postižené. Převážně s mentálním postižením nebo autismem, jak pro děti, teenagery, tak pro dospělé lidi. A s tímhle tím zdravotním znevýhodněním. Náš nejstarší program je jiné odpoledne, kde se snažíme o integraci dětí s určitým typem handicapu do volnočasových kroužků. A další programy jsou zaměřené na volný čas teenagerů, dospělých lidí nebo na pracovní aktivity, to znamená, máme pracovní trénink v kavárně Vesmírna. A dál snažíme se o zprostředkování zaměstnání pro lidi s postižením v rámci transitního programu. Provozujeme i dobrovolnické centrum nebo nabízíme odborné sociální poradenství na téma mentální postižení autismus. Provozujeme tréninkovou kavárnu, kde probíhá pracovně tréninkový program pro dospělé lidi, převážně s mentálním postižením. Učí se v kavárně uklid, obsluhu zákazníků, práci na baru, pomáhají v kuchyni, takže všechny tyhle ty pracovní kavárenské aktivity a kromě toho se učí komunikovat se zákazníky, komunikovat s kolegy, se svými nadřízenými, takže základní sociální dovednosti, které potřebují nejen pro kavárenskou práci, ale i v každém jiném zaměstnání. Snažíme se právě tím tréninkovým programem připravit na další zaměstnání. Nastupuji sem zhruba na rok, rok a půl a během této doby se snažíme naučit získat nějaké pracovní návyky, pochopit pravidla toho programu nebo toho zaměstnání. A program končí tím, že nastupují do transitního programu nebo mají tu možnost. Nemusí, což znamená podporované zaměstnávání a hledají si už práci na otevřeném trhu, to znamená bez asistentů na nechráněném pracovišti. Je to takový přirozený prostředí pro integraci lidí s postižením a lidí bez postižení. Jsme v podstatě více méně vegetariánská restaurace, takže je to zase trošičku alternativní i ten jídelníček a nápojový lístek. Myslím si, že teda samozřejmě nejdůležitější pro ty lidi, kteří sem jdou, je ta integrace a to, že vlastně přispívají neziskové organizace. Pracuji tady od října 2010 rok. Moc se mi tady líbí. Pracuji ráda s lidma, snažím se, učím se stále nové písmena, poznávám nové lidi. Moc se mi tady líbí. Člověka rádi vítám jako dobrovolníka. Máme akce, kde se každá ruka hodí. Pokud třeba je to člověk, který by měl zájem zkusit si brigádu v kavárně, zkusit třeba takhle jakoby vypomoct, proč ne? Není problém, jinak samozřejmě jako občanské sdružení stále hledáme sponzory, takže ta finanční stránka věci je pro nás poměrně důležitá. Ale samozřejmě, co se týká dobrovolníků, tak lidi k nám chodí, máme dobrovolnický program, kde pořád hledáme dobrovolníky pro naše klienty a to by byla samozřejmě pro nás pomoc a nejenom pro nás, ale hlavně pro klienty, který v tom dobrovolnickém programu máme. Samozřejmě pro nás jsou výhody, když potom někdo přijde, chce se to tady třeba pronajmout pro nějakou soukromou akci, ty oslavy narozenin nebo děláme tady vernisáže, každý měsíc zase měníme výstavu, takže určitě sem vodit co nejvíc známých, aby nám třeba i dělali tržbu a aby nás propagovali. Určitě pro nás je taky výhodou, když máme nějaké akce mimo kavárnu. Nabízíme cateringové služby. Akce mimo kavárnu jsou jak obohacením pro zaměstnance, tak pro klienty, kteří jsou vytrženi z toho, to mám nazvat jako stereotypu tady v kavárně, a jdou se podívat někam ven mezi lidi. Se
Seznamovací večírky vznikly úplně mimo všechny programy, které máme, protože jak s klienty pracujeme, tak jsme se dozvěděli, pořád jsme slyšeli, že nemají možnost se seznámit, že chtějí nějakého partnera nebo kamaráda. Tak jsme přemýšleli, co bychom pro to mohli udělat a napadly nás seznamovací večírky. Bylo to i hodně o spolupráci s hotelem Imperial, protože nám poskytuje zdarma prostory a výborně s náma spolupracuje, pomáhá i to zázemí, všichni zaměstnanci se do toho zapojují. Nejenom já, ale i naše vedení si myslíme, že je to dobrá věc, protože pomáháme lidem, kteří potřebují najít uplatnění mezi námi, v uvozovkách bych řekla, zdravými lidmi a myslíme si, že je to i naší morální povinností. Já rozvážím prádlo, pomáhám další věce a takový, když přijde něco do toho, pro toho, kupízím věce a další práce. Peru prádlo, žehlím a někdy pomáhám holka na pokoji, když můžu. Výtvarní ateliér je odpolední čas, který můžou lidi s mentálním postižením trávit pro to, aby pustili úzdu své fantazii, něco hezkého se vyrobili, aby se společně setkali a strávili nějak čas, který jinak tráví většinou doma. Za ty 4 měsíce, co se tady scházíme, se řada z nich hodně zlepšila, co se týká jemné motoriky, co se týká trpělivosti, pečlivosti a hodně důležité je, že se tady společně sejdou, navážou tady nějaké kamarádské vztahy a občas je to i o těch sociálních dovednostech typu neupoutávat pozornost jenom na sebe, všímat si i druhých. Baví mě tady malovat a dělám tady taky věci, maluju tady věci. Řekla bych, že teď i v zájmu sociálních služeb a vůbec všech, kteří pracují s lidmi se zdravotním postižením v rámci sociálních služeb, je důležité, aby se spíš budovala postupně taková komunitní společnost, aby to fungovalo opravdu na nějakých vazbách v rámci nějakého regionu, okolí, v nějaké komunitě. Protože to je třeba to, co v některých zahraničních zemích funguje velmi dobře a pomáhá to neziskovému sektoru, když to tady v Čechách ještě pořád to tak není. Z mýho pohledu si myslím, že by stálo za to zaměřit se opravdu na tu komunitu, aby lidi, kteří žijí v tom okolí, aby vnímali lidi s postižením, kteří bydlí vedle nich, aby byli zvyklí mít i zmapovaný, který třeba neziskový organizace mají ve svém okolí, aby se na ně nakontaktovali, aby to bylo takový přirozenější, jak to třeba v některých zahraničních zemích funguje.